touží po penězích a moci. Pak si vůbec nic nepochopil. S námi se může dostat nahoru každý. Na cestě ke svému cíli cítím se tady jako v hrobě. Nechci schnít zaživa, rozumíš, nechci! Je schopen obětovat úplně všechno. Budete pracovat sám a budete mlčet za všech okolností. To bože, co se ti stalo? Prosím tě, řekni mi to. Příběh z hrůzné nacistické minulosti. Od teďka můžeš všechno. Jsi jeden z nás. V československém filmu Svět nic neví. Ve čtvrtek ve 22 hodin na CS Filmu.